Milí bratři a sestry, já vás srdečně zdravím z Podolínce. Máme 6. neděli v mezidobí a budeme dnes při liturgii číst z Markova evangelia z jeho první kapitoly 40. až 45. verše. Je to známé uzdravení malomocného. Zaujaly mě tam takové tři momenty, o které se chci s vámi podělit a které mě osobně nějak oslovili. Tím prvním momentem je ona prosba malomocného. Chceš-li, můžeš mě očistit. Takhle přichází k Ježíšovi a vyslovuje tuto prosbu. Když ji čtu, tak vnímám, že je to prosba, která je plná důvěry a víry v Ježíše. Je to důvěra člověka, který nemá v životě moc možností, je skutečně málo mocný v té své situaci a vyjadřuje svoji víru Ježíše, ale zároveň tam cítím v tom jeho chceš-li, že je tam obrovský prostor svobody, kterou dává Ježíšovi. Není to musíš mě uzdravit, mám takovou představu, že by bylo nejlépe, abys mě uzdravil, ale je tam chceš-li, můžeš mě očistit, můžeš mě uzdravit. Trošku mi to připomíná jinou prosbu, kterou vysloví Ježíš při své modlitbě v Getsemane, kde říká Bohu, ne moje vůle, ale tvá se staň. Častokrát i ve svém životě jsem se Bohu vnucoval svoji vůli. Měl jsem představu, že to, co si přeji, nebo to, zač se modlím, je to nejlepší pro můj život. Boží slovo nám však ukazuje, jak je důležité dávat Bohu svobodu. Důvěru i svobodu zároveň. Když jsem se setkal s člověkem, který umíral na rakovinu a on říká, v mém případě je možný jenom zázrak. Ano, modlím se za uzdravení, ale zároveň vím, že když mě Bůh neuzdraví, tak Bůh to myslí s mým životem dobře. Během své nemoci jsem se o Bohu a o životě naučil daleko víc, než za celých 50 let svého života. Tento člověk, který posléze umřel, mě tomu hodně naučil právě o té vnitřní svobodě, kterou máme dát Bohu v jeho konání vůči nám. Zároveň, to je ta druhá věc dnešního evangelia, nám to Boží slovo tak očišťuje naši představu o Bohu. O Bohu, kterého musím něčím uplácet, o Bohu, kterého se musí nějak se mu podbízet. Ježíš s ním měl soucit, píše evangelista. Ten soucit se projevuje také Ježíšovými gesty. Stáhl ruku, dotkl se ho a řekl, chci buď čistý. To slovíčko soucit v tom řeckém originále vyjadřuje také soucit matky vůči svému dítěti, které potřebuje její pomoc. Evangelista nám tady ukazuje to Ježíšovo mateřské srdce. Ukazuje nám, že Bůh v Ježíši Kristu vůči nám projevuje soucit. On moc dobře ví o situaci každého z nás a dělá v té chvíli pro nás to nejlepší. Věřím v to, že Bůh má vůči mě soucit, že chce pro mě to nejlepší a že to také koná, byť je to někdy způsobem, kterému nerozumím nebo který jde proti lidské logice. A to třetí, co mě zaujalo, je vlastně ten závěr, kdy Ježíš říká malomocnému, aby se ukázal knězi, vykonal to, co je zvykem podle Mojžíšova zákona, ale také mu ho prosí, aby nerozhlašoval to, co se s ním stalo, aby o tom pomlčel. Ale on udělá úplný opak. Začíná to rozhlašovat a výsledkem je, že Ježíš nemůže veřejně působit, vejít do města, ale musí zůstávat venku na opuštěných místech. Učit se naslouchat Ježíšovi, učit se takovému postoji poslušnosti.
Někdy máme tolik dobrých nápadů, o kterých si myslíme, že je chce i Bůh, že jsou dobré pro nás nebo že tím sloužíme Bohu. A mnohdy ten výsledek potom ukazuje úplný opak. Bůh po nás nechce to dobro, o kterém my si myslíme, že je to dobré, ale chce pro nás to dobro, které skutečně má ve svém plánu on. A my máme jako jeho učedníci zaujmout ten postoj poslušnosti. To dnešní Boží slovo nás tady učí té důvěře a zároveň svobodě dávat Bohu ten prostor, aby on konal svým vlastním způsobem. Učí nás také tomu, jaký je náš Bůh, je plný soucitu. A učí nás také tomu, abychom vůči Bohu zaujali ten postoj poslušnosti. Přeji vám všem požehnanou neděli a radost z Božího slova. Věřím, že se dotklo dnes každého z nás.